Na svět jsme přišli obklopení stejnou měrou očekávání, lásky a radosti jako vy. V první vteřině života tuto radost v očích našich nejbližších vystřídal strach a bolest. Bolest z toho, kdo vlastně jsme a jaký život nás tady čeká, a strach při pohledu do naší tváře, která byla a stále je tak jiná než ta vaše. Měli jsme dvě možnosti, jak svoji úlohu na světě chápat a pojmout, a každý den si volíme ze dvou cest. První je v samotě, mimo všechno, co milujeme a po čem toužíme, a druhá je stezkou odvahy, která je plná bolesti z pohledů, reakcí a přímých konfrontací, které nás dennodenně potkávají. Naše srdce ale bíjí stejnou píseň jako ta vaše. Naše mysl plodí stejné myšlenky a vize jako ta vaše. Bolest uvnitř nás z odsuzování a nepřijetí je naprosto stejná jako ta vaše. Vidět na svět očima je dar, ale zároveň i veliká lekce. Protože to, co vidíme očima, ještě neznamená, že je pravdivým obrazem skutečnosti. Prosím, pojďme se na svět dívat víc srdcem než očima.